Dobrý den, dámy a pánové, opět vás vítáme u sledování dakarského zpravodajství internetové televize Bonver Dakar Projekt TV. Máme za sebou 8. etapu a dobrá zpráva je ta, že obě bílé Tatrovky bonverácké dojeli do cíle. Tomáš Vrátný skončil 17. a udržel si tím 15. příčku. Artur Ardavičus byl 28. a celkově je 23. Co je ovšem mnohem důležitější než tyto výsledky, je příběh noci před touto etapou, protože Artur Ardavičus boural v té předchozí jízdě, takže si takzvaně ustlal s Tatrou na pravý bok s Jamalkou. Vůz byl velice rozbitý, ale naštěstí dojel do bivaku, kde ho všichni čekali, včetně posádky Tomáše Vrátného. Všichni mechanici byli v pozoru s nářadím v ruce. Artur přijel a chlapsky přiznal, že to byla pouze a jen jeho jezdecká chyba. Kvůli ní právě položil Tatru na bok. Nicméně řekl celému týmu, že i on bude s nimi takzvaně šroubovat, dokud Tatra nebude v pořádku. Sami se můžete podívat na velice působivé video, které bylo natočené přímo na místě v bivaku. Najdete ho jak na stránkách internetových bonverdakarprojekt.com nebo na Facebooku. Opravdu je to velice působivé. Mimochodem, podle posledních zpráv Tomáše Vrátného to bylo tak, dámy a pánové, že Tatra byla v pořádku 7 minut před startem. Je tedy v pořádku a jede dál, jenom je tam problém s pohonem. Místo toho, že by Tatra obvykle, jako obvykle byla čtyřkolka, je takzvaná dvoukolka. Uvidíme, jak si s tím Artur popasuje, ale jak nám Tomáš ještě dnes ráno napsal, Artur ho uklidnil po rusky, řekl nebajus, takže se nebojí a půjde do toho. Tomáš dodal, že on trošku bajus, tak uvidíme, jak to celé skončí. Budeme si přát, aby obě Tatry, nejenom ta pomlácená Jamalka, ale i 815 Tomáše Vrátného vydržela tu dnešní etapu. A dnešní 9. etapa bude vůbec nejtěžší v celém letošním Dakaru. Nejenom proto, že měří 422 km, byly tu už delší RZ-ty, ale ta dnešní, dámy a pánové, přinese 150 km v Atakamské poušti. To znamená hluboký písek, obrovské duny, obrovské vedro a opravdový Dakar. Všichni jezdci, kteří v Dakaru startují, se shodují na tom, že ta první polovina byla takové trošku nadneseně lážo plážo. Tentokrát to bude opravdu velice a velice drsné a bude se rozhodovat ve všech kategoriích a v té naší kamionácké, tam nás to samozřejmě zajímá nejvíc. Takže to je k nové etapě. Nezapomeňte prosím na sledování internetových stránek týmu bonverdakarprojekt.com, také facebookový profil a také Twitter. No a ještě se vrátíme k té včerejší etapě. Tomáš trošku s nadsázkou, ale přece jen nám sdělil, že on a jeho mechanik Milan Holaň měli trošku neobvyklé na závodníky, ale zároveň lidské problémy, kdy po celou RZ-tu se jim chtělo čůrat a měli bolesti břicha. Tomáš říkal, že to možná bylo tím, že jeli v obrovské nadmořské výšce, a aby to trošku ještě více odlehčil, říkal, že možná proto nebyl jejich vůz tentokrát rychlejší, podobně třeba jako v předchozí etapě, kterou dokončil mnohem výše. Tak si společně přejeme, že bude všechno v pořádku, jak zdravotně, tak technicky, a opět zítra se vám přihlásíme.